Knihovna Františka Kožíka ve spolupráci s katolickou základní školou uspořádala besedu se spisovatelkou Petrou Braunovou. Ta dětem přednášela v prostorách knihovny Maj. Chtěla, aby se uvolnili a nemysleli na to, že jsou ve škole. Spisovatelka vyprávěla o nové knize, kterou přednedávnem vydala. Tak je to Dům doktora Fischera, což je psychotriller pro děti druhého stupně. Tak jsem zvědavá, jak to přijmou tady děti v Brodě. Už jsem měla několik akcí o téhle knížce, tak věřím, že i tady děti zaujmu. Došlo na úryvky z knihy, ale také na podrobnosti, jak dílo vznikalo. Braunová se věnuje především dětské literatuře. První knihu napsala, aby syna přiměla ke čtení. Musím říct, že ho to pobavilo. Překvapilo, protože i ilustrace v téhle knížce, která se mimochodem jmenuje Rošťák Oliver, tak jsou fakt krásné, laskavé od paní ilustrátorky Zdenky Krejčové. Inspiraci hledá u dětí a kolem sebe. Další příběhy, které vzešly z jejího pera, jsou například Emma a kouzelná kniha o chlapci, který spadl z nebe, nebo Princové nemijou záchody. Autorka v současnosti dokončuje dílo Johana s hlavou v oblacích.